Louka pod Břeclavským zámkem se první zářijovou sobotu zaplnila davy pivních fajnšmekrů. Pro návštěvníky se po roční pauze vrátil festival minipivovarů, který nabídl bohatý hudební program a spousty lahodného zlatavého moku. Co se tady dnes děje? Dnes je tady festival minipivovarů, který se po roční pauze vrací zpět pod Břeclavský zámek a vychází krásně počasí, takže všichni ochutnávají, degustují piva a to je vlastně hlavní program. Kolikátý ročník? No, je to 9. ročník, byť to před 10 lety bylo založeno, ale jak jsem říkal, byla loni pauza, takže 9. Kolik druhů piv tady je? Druhů piv je tu mnoho, ale je tady 21 značek různých minipivovarů a ty mají několik druhů piv od těch světlých ležáků až po ty netradiční různé kyseláče, ovocné speciály, svrchně kvašená piva a tak dále. Je bohatý program? Co je na programu? Přijde mi, že je hodně pestrý, že jsou tady v nabídce právě různé žánry, tak jak to máme rádi, takže od jazzu a blues až po big beat a rockové věci. A vlastně to je ta hlavní náplň, že se lidé sejdou, poslechnou si muziku a ochutnají piva, která normálně v Břeclavi neochutnají. Já jsem slyšela, že je na programu nějaký kvíz, co je toho hlavní podstatou? To je taková tradice, kterou jsem se snažil vyplnit pauzy na přezvučení kapel a podstatou je to, že každý pivovar představím, jakou má pivní nabídku. Na nějakou vymyšlenou otázku lidé se snaží na mě zavolat správnou odpověď a jim dám dvě pivenky a oni vyhrají pivo, takže je to takový pivní AZ kvíz. A jaká hlavní kapela tady dnes vystoupila? Nebo vystoupí? Teprve se čeká na takovou tu hlavní hvězdu, která nejvíce rezonuje, což je kapela Poletíme z Brna, ale spousta zase třeba z těch starších posluchačů se těší i na Garáž s Tony Ducháčkem, což je taková legenda undergroundu. A kdo to zakončí? Zakončovat to bude kapela IVM, což je vlastně sestava velmi nadaných muzikantů z Břeclavy a z Podivína, ale oni už mají vlastně nadregionální přesah, protože třeba letos předskakují k Sindlovi X. Jak si pochvalovali akci návštěvníci a jaké druhy piv ochutnali, jsme se zeptali na místě. Kolik jste jich už ochutnal? Tři, čtyři piva, ale jsou všechny dobré tady z těch malých pivovarů. Jaké pivo právě pijete? Teďka piju tady pivo z Břeclavského dvora. Máte krásný čbáneček, ten jste koupila tady nebo jste si ho dovezla? Ano, to je tady z pivovaru Louka, takže je koupený tady. Dnešní program je nabitý, na co se těšíte nejvíc? No, jsou zvědavá na skupinu Garáž, protože neznám moc jejich tvorbu, tak jsou zvědavá, co zaspívají. Jaké pivo právě chutnáte? Teď tam mám Klok, 14. Není to pro vás silný? Pro mě není nic silný. Jste tady poprvé? Tady jo, jinak jsem jezdil na ty zimní, takové, co bývaly v té hale, tak to jsem jezdil, ale tady jsou poprvní a jsou spokojený. V davu jsme zastihli i starostu města Břeclavy. Mám Dreyfusy a je dobré, extra hořké, extra suché. Kolik jste jich už ochutnal? Já jsem ochutnal zatím jenom 3 a opatrně, abych držel dlouho. Líbí se vám tady? Jo, je to pěkné, je tady spoustu lidí, všichni se usmívají, sluníčko svítí, je to paráda a myslím, že si to všichni zaslouží. Skupina dobře vypadajících mladých mužů z kapely Poletíme, jak sami o sobě uvádí na svých webových stránkách, rozproudila publikum svými turbo šansonovými hity. Jejich vystoupení bylo energické, veselé, zábavné a na jednoho fanouška přimělo k tanci přímo pod pódiem. Ta stará sotva drží šalala. Protože až na ní zazní majdany pod sem, tak se na ní spustí něco, co jí zabrada. Každopádně tak to je, potom to život je. Těšíte se na svůj koncert tady v Břeclavi? No, já jsem velice unavený, protože stavím dům, a takže vždycky lítám ze stavby na koncert, ale těším se samozřejmě. Já budu mít takovou záludnější otázku. Vysvětlete nám, co je Turbo Chanson? No, Turbo Chanson je název našeho předposledního CDčka a trošku to uvízlo v paměti, jakože to je trošku jako náš styl, který hrajeme takový jako rychle energicky vyprávěný příběhy, že jo, takže písně ze života je naše tvorba především, takže jedna ta naše deska se jmenuje Turbo Chanson. Festival minipivovarů zakončila podivínská kapela IVM. Když kouřím, když jim
proudit a hledat si tu pravou cestu svou. Chcem kroužit s krásou či levou. Rád se soudit, ale všechny mraky nechám na hlavou. Otvírám dnešní den.